posvěcí tuto ohrádku a můžete bojovat. Jej. Já myslím, že už odnos tou druhou, ale jestli bojovníci chtějí bojovat. A jo, ještě jednou. Teďka je na jeden, jakože pěkný. Jo, Dostal. Dostal jsem. Dostal, jeďte dál. Tak jsem se kdyby dál. Už se nemůžu domluvit. Dřív do stehna. No. Dobře, hezky. Dobře, dej mu. Jo. Dobré, dobré. To už bude. Vítěz je jasný. Už, já bych to už asi. Jo. Říká tu holou ruku dopředu, že? Pusu, pusu! Tak toto je sandwich.